Večer, priatelia. Týždeň ubehol a sme tu s našou reláciou Ako ďalej. I 86. pokračovanie uvádza pomerne tradične Peter Bula. Zdravím všetkých z Liptova, kde po dlhom, dlhom čase nás Perun vypočul, teda po vašom počesky vyslyšal a dal nám včera večer krásnu búrku aj s veľmi veľa dažďom. Takže matka zem sa znova u nás napila. Zase niekde je tej vody príliš, ale u nás to padlo tak primerane. Takže sme vďační a myslím, že aj všetko, čo sme zasadili do zeme, je vďačné a nemusíme polievať. Takže aj to nám takým spôsobom pomohlo. Keďže ide o živú reláciu, tak je mojou povinnosťou vám povedať, že máte možnosť do tejto relácie telefonovať. A to ako zo zahraničia, tak aj z domu, teda zo Slovenska. Zo zahraničia volajte na telefónne číslo plus 421 48 381 0101 a keď voláte zo Slovenska, tak stačí len predvoľba 048 381 0101. Prípadne nám môžete napísať do štúdia na mailovú adresu studio@slobodnyvysielac.sk. Prípadne kliknite, ak ste na stránke Slobodného vysielača, na ľavom okraji máte zelený obdĺžnik, ktorý vás dovedie do spôsobu odoslania mailu. Nebudem komentovať nejak udalosti, pretože to ani nie je možné. Ja si myslím, že zvyklo sa hovoriť, že leto je uhorková sezóna, tak si myslím, že v tomto roku, už aj v lani to tak bolo, ale v tomto roku je to mimoriadne, že tie udalosti sa na nás valia jedna za druhou a človek pomaly nestíha sa orientovať v tom, čo sa tu všetko deje. Ale je to dané tým, že naozaj ten svet, tak ako sme roky dozadu hovorili a nie sme sami, možno aj náš host nám to potvrdí, sme avizovali, že teda prichádza niečo mimoriadne, nejaká obrovská zmena, ktorú ľudia, niektorí ju príjmu, niektorí ju nepríjmu, niektorí ju nechcú, niektorí ju chcú. Ťažko povedať, všetci sme rôzni, chvála Bohu, nie sme jednotní, nie sme jeden ako druhý. Ako keď počujete vzadu hodiny, tak to sú trošku zmeškané, takže počujete, že ideme naživo. Prepáčte nám toto intermezzo. A ak dovolíte teda, tak ja by som predstavil nášho hostia, ktorého mi odporúčil náš priateľ Rudo. Pravdu povediac, s mojim hostom sme sa prvýkrát telefonicky spojili včera, veľmi krátko, takže bude to také neznámo, ale ja si myslím, že hlavne v Českej republiky ide o človeka, ktorý je, aj keď som sa pozeral na niektoré jeho dokumenty uverejnené, aj som si niečo vypočul, tak je to človek, ktorý má veľmi široké publikum. A mojím hosťom je teda, alebo našim hosťom je Mirek Vojáček. Príjemný dobrý večer prajem. Dobrý večer, ja vás zdravím všechny od Třeboně. Od Třeboně. Ano, od Třeboně, z krásného kraje rybníků. No. A tady u nás, jak jste říkal, u vás zapršilo, u nás prší poměrně často a je tu trochu vlhčeji, ale to je právě tím, že je to jiná poloha zase. Súhlasím, no, člověk to trošku sledoval, já hovorím, my jsme byli velmi smutní, protože Liptov, keď se pově, tak člověk vnímá hory a si myslí, že, nehovorím, že je to dáž, doslova, ale hory nie sú nějak charakteristické nějakou suchotou. Ale u nás povedal by som mesiac, bolo strašne, strašne sucho. Pozerám, že náš technik nám dáva avízo a hovorí, že všetko je v poriadku, to som rád. Ďakujeme pánovi Petrovi Spišiakovi, ktorý nám robí technika v štúdiu v Banskej Bystrici. Takže takto. Pán Vojáček, my sa nepoznáme, naši poslucháči vás možno niektorí poznajú, ale priamo v našej relácii ste prvýkrát a ja by som bol rád, keby ste povedali pár slov o sebe, aby zhruba sme vedeli, s kým máme tú česť. Tak, tohle to je asi možná hodne, hodne složitá otázka pro mňa. Pretože co jsem,
se dá těžko jako jednoduše vysvětlit. Především se cítím být jako malíř. Já jsem studoval výtvarné školy, vystudoval jsem Akademii výtvarných umění a vlastně tím základem, co mě vedlo s životem, tak bylo právě malířství. A potom postupem času jsem se v podstatě začal zabývat tím, že mám nějaké prožívání, které mi nevyhovuje a chtěl bych ho nějak změnit nebo něco s tím udělat, protože jsem se necítil dobře v určité době. A tak jsem začal hledat metody, které by mě dostaly z těch nepříjemných stavů, případně i nějaké jako fyzické bolesti a tak. A našel jsem a postupně jsem upravil takové jako metody, kterým říkáme kvantové opravy. A je to prostě soubor takových psychohygienických postupů a zároveň i jako postupů, které odkazují na náš jako poměrně sofistikovaný základ, to znamená naše vědomí, který je schopný mnoha věcí, o kterých se nám ani nezdá. A tak jsem se od toho svého malování nakonec jako vzdálil tím, že jsem začal pracovat s lidmi a pro lidi. A dělal jsem terapie a teď vlastně několik let už ty metody vlastně jim předávám tak, aby byli schopni s tím pracovat sami a sami se dostávali z těch svých nepříjemných stavů a aby zároveň si i zvyšovali úroveň vědomí, o který se určitě zmíníme během tohohle pořadu, která má totiž zásadní vliv na celý náš život. Takže já vlastně jsem jakýsi člověk, který provází lidi, aby se cítili lépe a stavím na nějakých svých zkušenostech, který jsem prodělal a za kterýma si můžu ve skutečnosti stát, nebo úplně jako jistě si za nima můžu stát. To je vzácné také konštatovanie, to by som si ja nikdy nedovolil. Ale v každom prípade, ja si myslím, že aj celá naša relácia, aj skupinka ľudí, ktorá okolo nej viac menej pôsobí, vznikla z toho, že sú to ľudia, ktorí si uvedomili niečo podobné, ako vy ste naznačili, že teda bola tu určitá nespokojnosť s tým, čo sa tu žije. Ale ja si myslím, že takých ľudí je vo svete, nepoviem, že väčšina, ale strašne veľa. A hľadali sme ako keby cestu z toho von. My sa k vašim kvantovým opravám určite počas relácie dostaneme, ale ja by som sa chcel spýtať takúto vec. My sme sa ako skupinka dali dohromady a z tých relácií, ktoré som počúval, ktoré ste ako komentovali, alebo ktorí ste sa zúčastnili, aj odznelo niečo, a ja si myslím, že to korešponduje s tým, čo chcem teraz povedať. My sme sa ako skupinka spojili v takej predstave, že človek si musí vytvoriť akýsi sen, za ktorým ide a ktorý je schopný si, by som povedal, zreálniť. A mňa by zaujímal váš názor. Totižto, väčšina ľudí sa zaoberá negatívnymi vecami. Hej? To znamená, že sme obklopení neskutočne veľa zlými vecami, ktoré na nás vplývajú, povedzme, negatívne. Mm-hmm. A ja si myslím, a tá skupinka, ktorej som sa nejako uchytil, si myslíme, že to pozitívne myslenie a vytváranie si akejsi predstavy toho, čo by sme chceli, pretože väčšina ľudí vie, čo nechce. Ale málo kto je tvorivý. Vy ste povedali, že ste maliar, čiže ste tvorivý človek, ale málo kto si vie tak predstaviť, ako by sme vedeli žiť, ako by sme chceli žiť. A ľudia povedia, a snílkovia, to je rojčenie, to je prakticky utopia, ale my si myslíme, že práve naopak, že keby sa ľudia zhodli na takej utopii, keby sa ľudia zhodli na tom, ako chcú žiť, tak by sa to podarilo zrealizovať. Čo vy na takú myšlienku? No, ta myšlenka je velmi správná a velmi reálná, protože my jako musíme vycházet z toho, že všechno kolem nás se děje na základě prvotního nějakého snu, jo? To znamená nějaké vize. My máme prostě nějakou vizi a tu uskutečňujeme. A ty vize jsou většinou, se vytvářejí většinou na základě nějakého prožívání. To znamená, že pokud to moje prožívání je většinou negativní a všude vidím problémy,
tak i ty problémy se postupem času začnou promítat do celého života nebo jsou v mém životě a já nevím, jak z toho a je to vlastně takový jako bludný kruh. Takže když chceme něco jiného, něco lepšího pro svůj život, tak musíme z toho do toho vystoupit a v podstatě jako být opravdu jako snílkem a přát si to nejlepší, co bychom mohli chtít. Zvlášť v téhle době, ta doba je jako velmi turbulentní a v podstatě jako mizí všechny jistoty, které jsme za posledních několik desítek let jako měli a nazbírali. A to, že ty jistoty jako mizí, tak právě spoustu lidí to vede právě k těm nepříjemným pocitům, ale samozřejmě druhotně to vede i k tomu, že ten svět takhle začne vypadat. Takže pokud chceme lepší svět, tak musíme mít prostě vizi. Vizi toho, jak by to mělo být, nebo jak by jsme chtěli, aby to vypadalo. Je jedno, jestli si o tom někdo myslí, že je to bláznovství. Ale na základě snů se vlastně to všechno tady stejně jako odehrává. I kdyby jsme věřili jenom v materiální pohled na svět, tak vždycky musel mít někdo nějakou myšlenku, která se mu zalíbila a tu myšlenku on potom převedl do toho hmotného světa. Dá se povedat, že žijeme v prostředí vytvorenom snívaním, lebo každá jedna věc, na kterou se pozriete, kde se pozriete doprava, doleva, hore, dole, to je jedno, všetko začalo nějakou víziou, nějakou představou. Čiže sa dívam na tú obrazovku, aj tu si musel niekto vedieť predstaviť, musel povedať, aha, tak toto by bolo zaujímavé, myšlienka, slovo, čin, hej, povedal si, toto by bolo, potom to popísal niekomu inému a prišlo k činu, že sa to zostrojilo a je to tu. A my stále tvrdíme, že existuje, ešte prídeme k tomu, že vy ste napísali zaujímavú knižku, ktorú som ja zatiaľ nečítal, ale už som o nej počul. Ak sa zle vyjadrím, volá sa to Božské zákony? Menuje sa to Univerzálne zákony života. Zle som povedal. Univerzálne zákony. Mm-hmm. No, ale v princípe ide o to... Univerzum ako svet, ako život, nebo ako vesmír. Jasné. V princípe ide o to, že... Jedným z takých zákonov, ktorý ja si myslím, že existuje a že podľa neho ten svet aj funguje, je zákon príťažlivosti. Nemyslím teraz príťažlivosti v zmysle Newtonovej nejakej príťažlivosti, ale že keď na niečo myslíte, tak si to pritiahnete. Či je to pozitívne, alebo je to negatívne, ale vy si to pritiahnete. A keďže, tak ako vy ste naznačili, tí ľudia vo väčšine, v drvivej väčšine vidia svet v negatívnych farbách, tak si prakticky ten svet navodia do takého stavu a taky aj žijú, že majú smolu. No, tak si vyfarbili ten svet na, vy ste maliar, keby ste nafarbili na čierno, na tmavé farby alebo nejaké depresívne farby, tak vznikne depresívny obraz. Keď urobíte nejaký krásny obraz, to znamená, ja netvrdím, že to depresívne je zlý obraz a ten je dobrý obraz, ale určite aj farbami viete vyjadriť náladu, ja neviem, pocity a tak ďalej. Čiže aj ten človek, ktorý je schopný si vysnívať ten sen, tak je schopný aj pretvárať tú... Ja používam výraz. Každý je tvorcom svojej reality. Neviem, do akej miery sa s ním stotožníte, s takouto nejakou predstavou, ale toto je podľa mňa, takto funguje. My si tvoríme realitu. Tvoríme si realitu, ja bych spíš ako doplnil, my si tvoríme realitu na základe nejakého kolektívneho snu. Súhlas. Jo, pretože ako jedinec je naše energie jako docela omezená na to tvořiť něco jako veľkého. Takže potřebujeme proto, aby jsme něco vytvořili, vždycky skupinu lidí, kteří smýšlejí stejně, mají podobné naladění a podobné vize a pak se to stane. Jo, to znamená, že vždycky jako to, co se děje ve světě, tak se děje na základě nějakého kolektivního snu v podstatě. Jo, teď je to tak, že všichni se bojí smrti. Jo? Všichni se chtějí chránit před smrtí. Takže vlastně žijeme ten svět té většiny. Až tohleto ty lidi přejde, až zjistí, že už toho mají plný zuby a nechtějí jako prožít zbytek života zalezlý pod zemí, tak bude vlastně prostor na to, aby jsme něco změnili, aby ten svět začal být úplně jiný.
No, keď ste spomínali strach zo smrti, ja mám viac rokov, hej, ja som asi starší ako vy, mal som 71, to je nepodstatné. Podstatné je to, že či je to vekom, neviem. Asi je to aj vekom, že u mňa ten strach zo smrti samozrejme sa stráca. Stráca sa ale aj tým, že človek sa vie postaviť k tomu životu úplne inak. To znamená, moja predstava je, že toto nie je teda tento fyzický svet jedným z životov, ktorý ja budem žiť. Čiže skôr sa prikláňam k nejakému spôsobu reinkarnácie. Čiže mňa netrápia až tak ďalej do takej miery smrť ako taká. Z tej ja strach nemám. Skôr mi vadí to, že to, čo teraz žijeme, že sa zatiaľ nedieje tak, ako by som si to v úvodzovkách ja prial. Moje prianie nie je to podstatné, ale tak, ako ste povedali, na to, aby sa to zmenilo, nestačí, aby ja som si prial, ale aby si priala možno ani nie väčšina. Vy ste mali raz taký, v jednom z rozhovorov ste niečo naznačili, že stačí, aby človek v tom svojom vedomí, ako keby postupom, vy to ozrejmíte, to, čo teraz ja poviem, ja to nepoviem tak rozumne, ako vy to hovoríte, ale skúste mi to pomôcť potom dodefinovať, že postupom tých ľudí do vyššieho vedomia, keď to tak poviem, hovorím, vy to ozrejmíte, ako keby ste boli schopní strhnúť tie ostatných ľudí a idú, ako keby postupujú cez vás, alebo cez tú skupinu ľudí, ktorá je schopná sa posunúť v tom duchovnom vnímaní toho sveta vyššie. Pomôžte mi s tým. Tohleto, o čem mluvíte, tak je založené na tom, že každá jako vývoj našeho vnímání, našeho uvědomění je spojený s tím, že i roste naše energie. To, že vlastně za naším prožíváním a za našimi různými, jako různě zmatenými stavy mysli je energie a že to má nějakou souvislost s vnímáním, tak na to přišel David Hawkins, což byl americký psychiatr, a ten kromě jiného díky dlouholeté vědecké práci, kterou dělal na ozřejmení svalového testu, tak on přišel také na to, že lidské vědomí má měřitelnou hodnotu. A převažujícího prožívání ty jednotlivé úrovně vědomí nazval a jako nejvyšší hodnotu určil hodnotu 1000 bodů, na které se pohybují takové ty historické osobnosti, které dosáhly osvícení, což byl třeba Buddha, Krishna nebo Kristus. A od nich dolů se odvíjí všechny ostatní úrovně. A právě on zjistil, že na čím nižší úrovni jsme, tím méně máme energie a tím méně máme energie jako i na svůj život nakonec. Takže potřebujeme energie svého okolí. Takže na čím nižší úrovni jsme, tak potřebujeme více energie ze svého okolí, to znamená od lidí, kteří nám ji nějakým způsobem dají, ať chtěně nebo nechtěně. Zatímco čím výš jsme, tak té energie máme čím dál tím více a jako dělíme se, i když jako nezáměrně, cokoliv děláme, tak ta energie prospívá všem ostatním. Mm-hmm. A pokud jsme na hodně vysokých úrovních, tak jsme vlastně schopní touhle energií nakazit své okolí a tím vlastně šířit ten jako pohled na svět jiný, než je na těch nižších úrovních. Jasné. Tu mi sedí, lebo můj přítel Pálko mi poslal pár otázok pro vás, já jsem vám jich preposlal, ale teraz to, co hovoríte, tak já zkusím tu první otázku, myslím, že to zapadne do toho, co teraz hovoríte. Myslíte si, že morálna úroveň člověka má úmerný vplyv na sílu a působení jeho myšlenky? To působení, ta úroveň právě má zásadní vliv právě na myšlení a na prožívání. A to z toho důvodu, že my máme jako na každý té úrovni určitý filtr prožívání, přes který vidíme svět okolní.
Když si to představíme, jako kdybyste teď viděl svět přes žlutý filtr a teď se budete s celým světem hádat, že svět je žlutý a budete na žlutou víru obracet všechny okolo sebe. Hmm. Pak se něco stane, odžijete si nějaký problém, nějakým způsobem se zbavíte něčeho, co bylo uložené v podvědomí a najednou zjistíte, že žlutý filtr zmizel a že vidíte něco barevně, jo, jinak. Najednou je to červený. No a začnete se všema hádat, že svět je červený. Jo, takže s každou úrovní vlastně je to tak, že my vidíme svět podle převažujících emocí. Pokud jsme na úrovni apatie, tak pro nás v podstatě jako nemá nic moc smysl. Jo, náš život je hrozně těžký a potřebujeme hodně energie ostatních, aby nás dostrkali do spousty věcí, aby vůbec jako náš život, nebo aby jsme my v životě fungovali. Když jsme na úrovni strachu, tak je všechno neuvěřitelně ohrožující. A když jsme na úrovni hněvu, tak zase s každým bojujeme. Musíme si prosadit silou jako svoje záměry. A když jsme na úrovni pýchy, tak zase všema pohrdáme. Jo? To znamená, že my to máme jako zpracovaný nejlíp, my to máme vymyšlený nejlíp a ostatní nejsou tak dobří jako my. A teprve vlastně nad těmito úrovněmi najednou začneme chápat některé souvislosti vlastně života a ten život náš začne mít jako určitý jako smysl v tom, že neděláme všechno jenom pro sebe. Jo, nehledíme jenom na sebe. Což je v podstatě jako největší problém celý současný jako lidský společnosti, že většina lidí je právě na těch nižších úrovních vědomí a na těch vyšších od takový té hraniční hodnoty 200 bodů, kterou Hawkins jako vytestoval nebo určil, tak tam je menšina. Naštěstí právě to funguje ale tak, že ta menšina má tolik energie, že dokáže tu většinu jako převážit zatím v tom světě. Keď jsem to minule počúval, toto, co teraz spomínáte, já jsem si, víte, co představil? Já jsem si představil umývadlo. Já jsem si představil umývadlo plné vody, a kde ta menšina je ten štopel, ktorý sa vytiahne a on ako keby aj tú stojatú vodu, ktorá stojí dookola, je schopný do toho víru vtiahnuť zo sebou. Možno blbý príklad, ale tak mi to, keď ste to hovorili, tak som si to predstavil. No, ono práve z nejakého dôvodu tá skúsenosť lidská je tady rozvrstvená tak, že 85% lidí je právě pod úrovní 200 bodů, zatímco jenom 15% lidí je nad těch 200 bodů. A má to za následek to, že se ve společnosti děje prostě to, co se děje. Bohužel prostě ta doba teďkon, my jsme dělali teďkon nějaké měření, jak to je teďkon v současné době a zjistili jsme, že bohužel právě díky té přemíře strachu a určitý jako právě apatie, do které se spousta lidí dostává, tak ta úroveň lidstva jako na planetě mírně klesá, což je jako špatná zpráva. A proto bychom jako měli asi se snažit vytvořit vize, který lidi potáhnou zase. Protože lidi potřebují vidět, co bude dál, jo, co se bude dít, co bude jako pro nás dobrý, nebo co by nás mohlo čekat. Protože v současné době vlastně nikdo neví, co nás čeká. My nevíme, co bude za týden. Jo, my nevíme, jestli do zítřka nevydá někdo nějaké rozhodnutí a my se tomu budeme muset nějak přizpůsobit. Mm. Ale tohleto určitě jednoho dne přejde a my budeme potřebovat se z toho nějak jako odtřepat, budeme se potřebovat vzpamatovat a vykročit dál. A musíme si prostě přiznat, že to, jak funguje třeba i jako současná parlamentní demokracie, není příliš funkční. No, tu si myslím, že ste nám v úvodzovkách nahrali na smeš, lebo my celý čas, odkedy existujeme, táto relácia, aj táto skupinka,
hovoríme práve naopak, že tá parlamentná demokracia v tom, ako ju chápu ľudia, ako je hlavne ako sa realizuje, je niečo, čo je výtvorom nie celkom v prospech ľudí. Nie, že nie celkom, my si myslíme, že to absolútne nie je v prospech ľudí. A preto my sa častejšie v reláciách opierame o také dva momenty. Jeden je, neviem, či vám hovorí niečo, meno Ján Maliarík. To je bývalý kňaz, ktorý napísal veľmi krásne dielo Celozemský univerzálny štát, Celozemský univerzálny bratroštát, alebo takto nazveme. To je jedno, to je, zase to je to globálne ponímanie, ale v tom, by som povedal, duchu lásky a porozumenia a spolupráce, nie v tom, ako títo naši experti, čo teraz razia ten nový svetový poriadok. A čo sa týka konkrétne tej demokracie, tak my hovoríme, že my sa utiekame trochu k našim predkom a tvrdíme a myslíme si, a máme na to podklady, že naši predkovia používali tzv. Kopné právo a to bol úplne iný a myslíme si, že ďaleko lepší spôsob riadenia spoločnosti než toto, čo nám tu prezentujú touto pseudodemokraciou. Takže to len taká odbočka trošku, som zareagoval na to, čo ste povedali. No, my sme postupne prišli na to, že v podstate dôležité je, na jak vysoké úrovni vedomí je vedení té společnosti. Ať je to společnost, já nevím, obchodní, nebo celá společnost jako stát, tak pokud je na vysoké úrovni někdo ve vedení, nebo většina těch lidí ve vedení, nebo nějaká část významná, tak tomu ten stát prosperuje a všechno funguje. Zatímco na čím nižší úrovni jsou, tak ten stát přestane fungovat a začne v podstatě jako bojovat se svými vlastními občany. A toho jsme svědkem teď. Takže já jenom zase ještě jenom myšlenku, která mě napadla, že vlastně tato parlamentní demokracie jako taková je nefunkční právě z toho důvodu, protože těch 85% lidí, kteří jako jsou hlavní voličskou silou, jsou právě pod úrovní těch 200 bodů. To znamená, že oni volejí podobné lidi, jací jsou oni sami, jak oni sami vidí, jak oni sami vidí ten svět. Súhlasím, len ja, práve ten spôsob tej parlamentnej demokracie im inú možnosť ani nedáva. To je celý problém. Ja to tak vidím, možno sa mýlim. Lebo to, čo ste povedali, áno, že keď spoločnosť je vedená ľuďmi mravne a ja neviem, na úrovni, tak samozrejme tá spoločnosť má šancu ísť správnym smerom. Z nášho pohľadu, možno je to zlý smer, ja neviem. Ale ako náhle je tá, však to je teraz, čo vládne po svete, použiť výraz, český výraz lúza, ja si myslím, že plne zodpovedá tomu, čo sa tu teraz deje, pretože ja neviem krajinu, sú, samozrejme, že sú, ale nie ich veľa, ktorých predstaviteľom ide o blaho ľudí, keď taký znešený výraz použijem, ale všetko je to zamerané na zisk, na peniaze, na moc a nič iné ich nezaujíma. Takto, pán Bojaček, dáme si pauzičku. Mm-hmm. Ja som vás síce poprosil, aby ste nejaké pesničky ponúkli, keďže ste, neviem, či to trochu zarezonovalo aj u vás. Ja hovorím, aj keď mám svoj vek, tak sa mi celku jazz páči. Dobre, takže ideme ďalej. Vy máte tzv. Kvantové opravy. Mňa to dosť ako oslovilo, ten výraz. Zarezonovala aj, zrejme, aj v tom priateľovi Pálkovi, ktorý využíva ten váš termín a budem rád, keď nám ho aj našim poslucháčom ozrejmíte, pretože jeden z vašich dokumentov hovorí opravte zázračne svoj život pomocou týchto kvantových oprav. Takže ja najprv prečítam tú otázku a potom, ak viete to, trošku do toho nás vnoriť. Je podľa vás možné kvantovou opravou zvýšiť celospoločenské vedomie alebo respektíve vibračné pole Zeme? Takže neviem, či začnete tým, že vysvetlíme, čo sú to z vášho pohľadu tie kvantové opravy, alebo odpoviete najprv na túto otázku.
nechám to na vás. Mm-hmm. No, kvantové opravy je soubor jakýchsi postupů, které lze využít, nebo využíváme k tomu, aby jsme opravili nejrůznější programy, které nás omezují, které nám způsobují nějaké potíže. Kvantové z toho důvodu, protože tady pracujeme vysloveně jenom s myšlenkou. To znamená, opravujeme něco v kvantovém poli jenom jakousi informací. To znamená informaci informací. A na tom je to celé založené. Není potřeba nic zvláštního dělat. Tu schopnost v podstatě jako máme všichni. Není potřeba se učit něco nového. Jenom se potřebujeme dozvědět, jak se to dělá. Jo, to je asi to nejdůležitější, že to není něco, co člověk jako musí těžce vydřít a musí dělat bůh ví co, aby se něco takového naučil, ale že to je jenom, že vlastně celé ty kvantové opravy jsou jenom o tom vrátit se ke své přirozenosti a uvědomit si, jak velkou moc máme nad celým svým osobním světem. Ten náš osobní svět ale především zahrnuje ty naše podvědomé programy, jo? Protože na základě podvědomých programů se všechno kolem nás odehrává. Ať je to prožívání, ať jsou to, já nevím, vztahové záležitosti jako mezi těmi nejbližšími, ale jsou to samozřejmě i situace, které se kolem nás dějí, tak právě jsou jenom odrazem našich podvědomých nastavení, našich podvědomých programů. Podvědomý program si lze představit jako jakýsi záměr, jo? Jako něco, co se má uskutečnit. Je to program, je to jakoby počítačový program, který v podstatě vykonává nebo nám dává možnost něco vytvořit a podle toho, jak ten program je vytvořený, tak je buď pozitivní, to znamená vede nás tomu dobrému v životě, anebo je negativní a nepřináší jenom samé problémy. Nás samozřejmě ty pozitivní podvědomé programy tolik nezajímají, zajímá nás ten negativní, protože ty nás dokážou kolikrát srazit na kolena. S každým opraveným podvědomým programem jsme schopni zvýšit, nebo si automaticky lehce zvyšujeme úroveň vědomí. Jo, tady bych navázal na to, co jsme říkali předtím, o čem jsme se bavili předtím, že právě to, jak vidíme svět, je důsledkem našich podvědomých nastavení. Takže když ty nastavení začneme vědomně opravovat, tak s každou tou opravou zmizí program, zmizí prožívání určitého typu a náš pohled na svět se lehce změní a tím pádem poskočíme o nějaký stupínek nebo nějakou třeba desetinu stupně jenom na té stupnici úrovní vědomí, kterou sestavil Hawkins. Môžem na sekundu len. Aha. V podstate mne to korešponduje s tým, čo sa hovorí, a my to takisto razíme tento trend, keď hovoríme, že svet môžeme zmeniť len tak, keď začneme od samých seba. A to, čo teraz popisujete, mi ako keby naznačovalo, že áno, toto môže byť jeden zo spôsobov, kde my si, lebo povedať, že od seba musíš začať, to sa povie veľmi ľahko, ale keď nepoviete to BCD, že ako to urobiť, tak tí ľudia ostanú takí ako zarazení, povedia, dobre, čo mám urobiť? Ako to mám robiť? Hej, a vy naznačujete, že tie kvantové opravy ako keby umožňovali každému jedincovi sa posúvať pomaličky, zbavovať sa možno tých negatívnych návykov a opak vytvárať si tie pozitívne videnia sveta? Áno, to je presne tak. Já, když jsem se k tomu nějak jako dostal před už jako řadou let, už ani nevím, jestli to bylo 12, 15 let, co s tím postupně jsem začal pracovat, tak mi začalo být jasný, že právě díky
tomu, že se zbavím nějakého podvědomého programu, že se jako změní i něco okolo mě. Někdy to bylo jako výrazné třeba na těle, že tělo zareagovalo nějak jako dobře, že se uzdravilo. Jindy to bylo zase v okolí, to znamená nějaká situace, která se pravidelně třeba opakuje v životě, tak najednou zmizela a už se nikdy nic takového neukázalo. A obecně to znamená, že když budeme pracovat na sobě, tak určitě se bude měnit náš svět a nejenom jako ten nejbližší, ale i celkově. A samozřejmě jsou to jenom postupy. Jo? To znamená, že to, co mě vždycky jako hrozně zajímalo, byly postupy. Já jsem přečet jako z začátku velké množství knih, to určitě dělá každý, kdo se zajímá o duchovno, o osobní rozvoj, tak čte knihy, ale já jsem čet knihy a hledal jsem nějaké návody a nikdy jsem to tam nenašel. Jo, vždycky spousta teorie a krásná slova, ale nikdy tam nebylo to, co jsem hledal. A proto jako jsem se rozhodl, že vlastně tyhle ty postupy, které jsou jako velmi jednoduché, takže budu předávat. Právě proto, aby co nejvíc lidí na sobě pracovalo, a když co nejvíc lidí na sobě bude pracovat, tak vlastně začneme měnit ten svět kolektivně. Jo, že vlastně, jasně. Jestliže se mění více lidem najednou vnímání, prožívání, tak ten svět se bude měnit mnohem rychleji, než když já budu tady pracovat jenom na sobě a budu si říkat, dělám to pro dobro všech. Čiže můžeme povedat, že týmto ste ako keby odpovedali Paľovi na tú otázku, či je možné tou kvantovou opravou zvýšiť celospoločenské vedomie, tak asi áno. Záleží od množstva ľudí. Je to tak. Mm-hmm. A ešte druhá vec. Skúsme, teraz neviem, či nechcem po vás príliš veľa, ale aj vy, aj ja, všetci vieme, že nosnou emóciou, ktorá celé toto okolo nás momentálne realizuje, je navodenie strachu. Všetci to vieme. Hej? To znamená, keď ľudí dostanete do situácie, že začnú mať z niečoho strach, a to je jedno, či to bude vírus, alebo to bude, ja neviem, nepriateľ, alebo to bude katastrofa, to je jedno. Ako náhle je tam ten emotívny prvok, ten strach, tak ten človek sa správa iracionálne a správa sa presne v duchu toho, kam ho chce dostať ten, kto ten strach navodil. Pretože toto, čo sa teraz deje, teraz budem hovoriť svoj názor, je umelé. Hej? To znamená, niekto umelé potreboval navodiť celý svet do strachu a ten svet, ako keby ho ochotne prijal, už to vidno, že to už tak jednoduché nebude, lebo veľa ľudí sa začína ako keby v úvodzovkách zobúdzať. Ale teraz je otázka konkrétna na vás. Hej? Hovoríte o kvantových opravách. Dá sa kvantovo opraviť pocit strachu? Pocit strachu, já bych to neřekl příliš stručně. Pocit strachu je to nejjednodušší, čeho se můžeme kvantovými opravami zbavit. Super. Asi tak. Protože strachy jsou jenom jako zaměření mysli na to, co by mohlo být, kdyby. Jo, to je jakési předvídání budoucích událostí. A tady vlastně se s tím dá pracovat velmi, velmi jednoduše. Jakýkoliv strach zmizí, pokud si představíme úplně to nejhorší, co by se mohlo stát. A ty nejhorší pocity, které se objeví najednou sami od sebe, jo? Protože to jsou jakoby potlačované pocity, které máme v souvislosti právě s těmi představami, tak ty nepříjemné pocity prostě opravíme. Moment, opravíme, tak oni zmizí. Jo? A tím pádem mysl nemá čeho se držet, nemá co předvídat a tak strach zmizí. Takže jako takhle teoreticky to je a ve skutečnosti, když máte nějaký strach, ať je sebe horší, tak za 10-15 minut je po něm. Mm-hmm. Teda keby jsme chceli ľuďom povedať, tak ako vy ste povedali, že ste čítali spoustu knih a nikde ste nenašli všade veľa teórie, ale konkrétny návod chýba. Skúsme naznačiť, teraz máme ľudí, ktorí nás počúvajú. Ľudí, ktorí, ja si myslím, že z našich poslucháčov väčšina ten strach nemá, ale
ale asi sú aj takí, čo ho majú. Keď to nebude strach z tejto v úvodzovkách pandémie, môže to byť strach z čohokoľvek iného. To znamená, vedeli by ste naznačiť, že človek, ktorý má pocit strachu, ak vy hovoríte, že do 15 minút sa ho vie zbaviť, ako by mal v úvodzovkách postupovať ten krátky návod? No, krátky návod je, že představím si to nejhorší, co by se mohlo stát. To znamená, pojďme... To znamená třeba takový příklad, jo, z čeho mají lidi největší strach, že zemřou. Mm-hmm. Že budou trpět před smrtí. To je to nejhorší, co asi lidi nejvíc řeší. Že budou strpět, že nebudou se moc o sebe postarat, že budou všem na obtíž a že nevědí, kam půjdou a co bude dál. Takže když si uděláme tuhle tu představu toho nejhoršího, co by mohlo být, každý to má trošku jinak, jo. Tak v ten okamžik, když si uděláme tuhle tu hroznou představu toho, co jednou bude, nebo co by mohlo být, tak se objeví pocity, nějaké emoce, nějaký jako hrozný prožívání. Tak se ptáme, co mi na tom vadí nejvíc, aby jsme se dostali jakoby k jádru toho prožívání. A napadne mě třeba, že budu všem na obtíž. Takže když pojmenuju ten pocit, že musím pojmenovávat ty pocity, které to jsou, budu všem na obtíž, je nějaký hrozný nepříjemný pocit, tak se zeptám, já tady nebudu teď popisovat přímo kvantové opravy, ale součást kvantových oprav je postup, který používal David Hawkins, a my mu říkáme funkční princip, takže stačí jenom se zeptat, nechám tenhle pocit teď jít, a když si odpovím ano, tak ten pocit se uvolní a zmizí. Čiže v podstatě vytěsníte tu negativní představu. Nevytěsním, já to jenom pustím. Čiže dát jej priechod, aby mohla odjít. Tady je problém v tom, že my jsme se naučili ukládat si každý prožívání do svého podvědomí. Kdyby jsme byli jako děti, tak většinou děti se rozčílí, chvilku jsou v hrozných emocích, válí se po zemi třeba, kopou okolo sebe nohama a pak najednou emoce odejde sama od sebe, ona se uvolní, děti vstanou ještě se slzama a začnou se smát. Jo, a to je přirozený proces, to znamená, emoce přichází na základě nějaké představy nebo nějaké situace, je tady a když jí nebudeme klást odpor, tak ona za chvíličku se uvolní a zmizí. Čiže netřeba ji zalívat jako kytičku. Jo. A my aby jsme jako ten proces nastavili zase správně, tak musíme si jenom připomenout, co je to za pocity uložený v podvědomí. To znamená, děláme tu představu toho, co by mohlo být nejhorší, aby se objevily ty pocity. A když se objeví, tak jenom se ptám, jestli nechám ten pocit teď jít, a to je vlastně příkaz pro moje podvědomí, aby ten pocit uvolnilo. Jo, takže nechám ten pocit teď jít, když se odpovím ano, tak ten pocit skutečně jako se uvolní a odejde. Čiže nie je vytěsnění, ale uvolnění a dát mu uvolný průběh alebo prechod. Je to velký rozdíl, jo? Protože právě to vytěsnění, různý potlačení a tak, to máme jako lidi ve zvyku používat nejčastěji jako jakýsi nástroj k tomu, aby jsme nevnímali tu velkou jako škálu nepříjemných emocí, které ve skutečnosti máme. Ale tohle je skutečně jako vysvobození pocitu, který byl neustále držený v podvědomí. A to není tak, jako že když na ní nemyslím, že ho nebudu prožívat. Ono totiž jako podvědomí funguje tak, že běží i na jakýmsi pozadí. Mysl má mnoho úrovní a některé ty úrovně fungují i bez toho, že si všímáme toho, že to řešíme. Jo, často se stává, že lidi jsou unavení, nevědí z čeho. Často se stává, že něco bolí, nevědí z čeho. No protože na takových těch hlubších úrovních mysli se zabývají nějakým problémem, který jim odebírá energii, který jim vytváří stres a různý bolesti na těle a tak. A právě proto, aby jsme se tohle zbavili, tak potřebujeme použít to, že ty pocity prostě necháme odejít. Jo. Je to takový jako proces samovysvobození. Čiže v podstatě je to, že prakticky, jako stále se to hovorí, že většina těchto problémů vzniká v hlavě.
Hej, to znamená, či je, no, čiže tú hlavu treba ako keby v úvodzovkách vyčistiť, uvoľniť od tých záťaží, ktoré tvoria tieto, tieto negatívne prejavy. Áno. Tak my tuhle tu, jako, my tyhle ty metody používáme tak, že je to jako terapeutický proces nebo terapeutická metoda a pomůcka, ale základ mají právě třeba v meditačních praxích, protože co lidi používali nejdéle, tak jsou meditace. A jenom vlastně všimnout si toho, co se v meditacích používá v těch jako pokročilých a jak, jak se to používá a jestli se to dá použít i na nějaký každodenní prožívání, tak to mě vedlo právě k tomu, že nakonec ty metody jsou použitelné pro každého, i když třeba nemedituje. Je, je to jakýsi jako poukazování na naši přirozenost, jo? Že naší přirozeností je nechávat procházet pocity. Ale na základě nějakého naučeného chování si je ukládáme do podvědomí. Nebo něco opravit jenom myšlenkou je zase jenom naše přirozenost. Ale když to jako takhle převedeme do našeho běžného života, tak to spoustě lidí vlastně může pomoct v tom orientovat se v různých problémech a ten svůj život jako nějakým způsobem korigovat a směřovat ho k tomu lepšímu prožívání, protože o nic jiného nejde. Jde o to, aby jsme v životě byli spokojeni. Já neříkám přímo šťastní, protože štěstí je takový jako to je takový zlatý telek, kterým se teď jako všichni modlej, ale skutečnost je taková, že trvalý štěstí neexistuje, ale můžeme být spokojeni. Trvalý štěstí je jedině, pokud dosáhneme stavu vysvobození. Jasné. Dobré, takže zkusme ještě takto. Vy jste trošku odskočím. Dobré, budem, ještě raz budem konkrétní. Kvantová oprava, hovorili jsme o strachu, hovorili jsme o negativních emociách a to je věc, která je, by som povedal, v hlave. Ale teraz máte konkrétnu, někoho bolí. Já budem teraz absolutně konkrétní. Mám bolesti chrbta. Hovorím teraz z vlastnej skúsenosti. Mm-hmm. Je to radovo 2 roky dozadu, to vzniklo. Já jsem dlhé 10 ročia cvičil pravidelně na chrbát 5 Tibetanov, asi vám to dačo hovorí, možno nie, to je jedno. Čiže vždy som mal pocit, že teda môj chrbát je teda vo veľmi dobrom stave. A zhruba 2 roky dozadu začalo a ja sa neviem vymaniť z tejto, by som povedal, bolesti chrbta, krížovej oblasti. Je možné, teraz je otázka, a keď nie, tak ideme ďalej, je možné takéto niečo zase kvantovou opravou sa tomu venovať? Tohle to je vlastně jedna z těch, jako, tohle to je jeden z těch benefitů kvantových oprav, že se můžeme věnovat i problémům, které jsou na fyzické úrovni. A tam zase musíme si představit nebo uvědomit, jak to celý vzniká. To naše tělo, které vnímáme jako fyzický, tak ono má jakýsi informační obraz, jo? Informační energetický obraz, který je shodný s tím naším tělem. A teda ten informační energetický obraz je vlastně polem, do kterého si ukládáme právě ty své zkušenosti. A podle určitého typu prožívání se ty zkušenosti, ten prožitek se ukládá do určité části, která je právě shodná s tím fyzickým tělem. To znamená, že když mě bolí krční páteř, tak si s něčím neustále lámu hlavu. Když mě bolí hrudní páteř, tak mám příliš starostí jako naložených na sobě. Je to jako moc mě to zatěžuje. Když je to bederní páteř, tak jsou tady nějaký neznámý do budoucna. Nevím, co bude a ten stres mě zase se objeví na té fyzické stránce těla právě v té bederní oblasti. Takže jako takhle jednoduše se jakoby můžeme orientovat v tom. Nicméně může to být celá řada jako příčin zase na úrovni prožívání, které k tomu vedly. Když ty příčiny odstraníme, jo, to znamená, je to jenom několik většinou vzpomínek,
které se k tomu stahují, tak to tělo se uvolní a začne fungovat správně a problémy s páteří a s čímkoliv dalším většinou zmizí velmi rychle. Jasné. Dobre, nechcel som zaťažovať našich poslucháčov mojimi problémami, ale v princípe ide o tú základnú otázku, to znamená, dajú sa aj fyzické neduhy alebo bolesti takýmto spôsobom odstraňovať. Áno, áno, určite. A čo je pre mňa taká veľmi zaujímavá otázka, možno, aspoň ja si myslím, že je zaujímavá. Vy ste spomínali, že teda väčšina obyvateľstva, alebo teda ľudí na planéte je v tej úrovni tých 200 bodov v duchu Davida Hopkinsa. Dobre som povedal? Áno. Teraz je otázka, tieto kvantové opravy, je to realizovateľné aj pre ľudí, ktorí sú na tej, teraz povieme, bodovo nižšej úrovni, nebudem hovoriť o mentálne nič, slovom bodovo na nižšej úrovni, sú schopní aj títo ľudia si pomôcť takýmto spôsobom? Alebo je to len vecou nejakej, by som povedal, vyššieho bodového ohodnotenia? Ne, to určitě ne, právě to je vysloveně jako pro všechny, protože tam záleží totiž jenom na tom, jestli dozrály podmínky k tomu, abych se rozhodl, že chci něco změnit. Mm-hmm. Nic víc k tomu není potřeba. Jo, to znamená, že je nějaká situace v životě, kdy si najednou řeknu, tyjo, já už toho mám plný zuby, tohle to žít nechci, jak si to změnit, nebo něco mě bolí a už jako chci konečně se toho zbavit. Takže zase je tam jakýsi tlak na to, aby jsem změnil v podstatě svůj život. Tak tohle to je jako podmínka, jo, že ty lidi musí být pro to rozhodnutý. Ale vůbec nezáleží na tom, na jaké úrovni jsou. Mm-hmm. Ale asi ja z toho, čo ste hovorili, som pochopil, že je dosť dôležité vedieť, keď sa vrátim k tej fyzickej bolesti, ja teraz nemyslím konkrétne na seba, ale je dôležité zadefinovať, hľadať príčinu, čo to vlastne spôsobilo, kde je ten, lebo keď vy nenájdete, by som povedal, ten spúšťač, tak môžete meditovať, ale nemáte čo uvoľniť. Ja neviem, či sa dobre vyjadrujem, či chápete, čo chcem. Jo, chápu. No, my používáme solový test. Celý výzkum Davida Hawkinse byl založený na tom, že on se chtěl dozvědět, jak funguje solový test, protože si všimnul, že všichni lidi reagovali úplně stejně, pokud jim někdo dal do ruky, nebo pokud jenom mysleli na vitamin C. A rozdílná reakce byla, když jim někdo dal do ruky, nebo mysleli na umělé sladidlo. Jo, ta reakce u toho vitamínu C je vždycky jako napětí svalů a u umělého sladidla je to povolení svalů. A on právě chtěl přijít na to, jak to funguje celý a jak to celý uchopit. A nakonec se tomu výzkumu věnoval 20 let. A my používáme svalový test právě na to, aby jsme se dostali k tomu, jak najít podvědomé příčiny nejrůznějších potíží, které máme. Jasné. Keď zareagujem na ten svalový test, lebo mne to veľmi pripomínalo a vy ma usmerníte, či je to tak alebo nie, keď hľadá niekto vodu, hovorí sa im prúdkári u nás, neviem ako u vás, to sú ľudia, ktorí sú, majú citlivosť na hľadanie vody pomocou buď to prúdkov alebo drôtov, to je jedno. Mňa zaujíma, je schopný tento svalový test, ja som ho videl a ľudia si ho môžu pozrieť na vašich dokumentoch, je možné, aby ho realizoval ktokoľvek, alebo to musí byť človek, ktorý má nejaké, by som povedal, v úvodzovkách školenie, alebo má v sebe niečo? No, jediná podmínka pro to je asi vždycky setkat sa s niekým, kdo už s tím nejak pracuje, aby ten člověk mu předal svoji zkušenost. Aspoň je to jako moje vlastní zkušenost, že když jsem zkoušel svalový test před mnoha lety sám podle knížky, tak to vůbec nefungovalo a nechápal jsem, jak to může někomu jít. Ale jakmile se setkáte s někým a on vám to ukáže a ošaháte si to, tak to může použít a potom každý. Jediný problém může být v tom, že je tam nějaká nejistota na začátku, kdy si nevěříme
a myslíme si, že to nějak ovlivňujeme. To zmizí, když to používáte velmi často, jo? Když to budete používat pořád každý den, tak se jako zbaví, tak se zbavíme těch podvědomých strachů a obav a nedůvěry v sebe a tím pádem to jako bude fungovat dobře. Jasně. Jde jenom o opakování. Je to stejné, jako když se chcete naučit řídit auto. Jasné. Pred pesničkou ještě jedna otázka, že či tento svalový test je možné realizovat len na sebe, alebo len na někom? Dá se to používat jak s někým. To znamená, že někdo je pro mě to testovací médium, anebo na sobě, když nemám nikoho po ruce. Funguje to úplně stejně. Mm-hmm. Dobře. Takže pokud máme tu možnost někoho testovat, tak je to možná jako lepší, když si začátku tolik nevěřím, že jsou tady ty dva systémy, je tady ten systém, který odpovídá toho druhého a zároveň je tady i moje reakce mého těla, takže jako je to, ty odpovědi jsou možná na začátku zřejmější nebo jasnější, ale když se to člověk naučí rozpoznávat, tak snadno a jednoduše i na sobě. Dobre, takže poprosíme nášho technika o druhú pesničku a dáme si chvíľku pauzu a potom dáme poslednú. Dobre, takže toto bola druhá pesnička. Ten výber, musíte byť tolerantní, ale tak mi to vyšlo. Teraz by sme dali dve otázky za sebou. Jedna bude asi vyžadovať len krátku odpoveď, takže ju poviem takto. Pálko sa pýta, patrí medzi univerzálne zákony podľa vás aj zákon kauzality, prípadne poznanie ktorých z vami odhalených zákonov by bolo pre spoločnosť najdôležitejšie poznať? To znamená, ktorým z týchto vašich univerzálnych zákonov pripisujete najvyššiu dôležitosť. Teda je zákon kauzality súčasťou vášho výberu a ktorý je podľa vás najdôležitejší? Tak zákon príčiny a následku je určite součástí nebo přítomen v každém našem konání. To si musíme jako uvědomit a přiznat. Takže ano, jaký nejdůležitější zákon... Kterému vy připisujete největší důležitost z těch, které jste definovali? Já myslím, že žádný jako důležitý přímo nevnímám. Já to beru jako celek. Jo? To znamená, že jsou tady ty zákonitosti, které prostě vytvářejí i nějaký pohled, posun pohledu na celý svět. Mm-hmm. Že je tady, že jsou tady vlastně zákony, které jsou stejně platné jako fyzikální zákony, jenom jsme o nich doteď nevěděli. A pokud některý nebudeme dodržovat, tak si prostě natlučeme. Čiže nie je možné vyčleňovat ktorýkoliv z nich ako... Já myslím, že je to jako komplex právě toho jako vnímání a poučení se z toho, co nám vlastně říkají. Nenapadá mě žádný důležitý. Dobře. Ještě jdeme na další otázku od Pálka. Odvoláva sa na nejaké vaše video, ktoré on videl a tam vraj hovoríte, že z pohľadu stavu osvietenia spoznáva človek svoju bezhraničnosť, všadebytnosť, odhaľuje, spoznáva hru, hmoty, roli nás, jednotlivých ľudí, nutnosť existencie dobrá aj zlá. Má takáto bytosť motiváciu pracovať na oslobodení ľudstva? Prípadne aký spôsob považujete za najefektívnejší? No, pokud se dostanete na ty hodně vysoké úrovně vědomí, tak obecně se lidé domnívají, že pak přestanete mít motivaci cokoliv dělat a chcete jenom meditovat. Opak je pravdou, že pokud se dostanete do těch vysokých stavů, tak najednou máte neuvěřitelné množství energie dělat spoustu zajímavých věcí. A většina z nich je právě pro dobro ostatních.
Jde o to, že se zbavíme podvědomých programů, které nás omezují v životě, a najednou je tady vlastně otevřené pole možností. Je to možnost hrát si v tom prostoru a vytvářet podmínky k tomu, aby se odehrávaly nové a nové věci. Jo, v tom je to zajímavé právě. Jo, že osvícený člověk není ten, který sedí a neustále dokola opakuje sladké om, ale ten, se kterým je obrovská zábava a který je nesmírně aktivní a nesmírně vlídný a milující. Jo, to jsou prostě jenom představy, které nějak jako jsme získali, že svatý člověk musí být jenom tichej a meditující a pomalej a nudnej, ale ta skutečnost je úplně jiná. Mm-hmm. Dobre, ak môžem, ja by som trošku nadviazal na túto otázku, lebo v tých dokumentoch, čo som ja videl, vaše dokumenty, tak viac menej ste sa bavili v tom štýle, že ten jednotlivec, alebo každý jeden z nás by viac menej nemal nejak tlačiť tých ostatných do toho, aby prijímali jeho, nazvime ho, svetonázor, chápanie sveta, neviem, ako to nazveme, ale viac menej každý z nás by mal mať tú možnosť si zrealizovať a realizovať ten svoj život podľa svojich predstav. Čo samozrejme, s čím sa dá súhlasiť, pokiaľ nedochádza k ovplyvňovaniu vzájomnému. To znamená, ak môj život alebo spôsob môjho konania má vplyv na váš život, tak samozrejme vy máte právo sa, nepoviem, že nejak stávať voči tomu, ale zareagovať na to. No, ten svět vlastně, my totiž jakoby chápeme ten svět z té relativní úrovně, to znamená, že někdo nás negativně ovlivňuje a já se musím přizpůsobit. No, totiž jako kdyby všichni chápali ten princip toho, že jsou tady úrovně vědomí a já vystupuju z té úrovně vědomí, tak by možná bylo více lidí, kteří by chápali i tu provázanost jednotlivých vztahů a tím pádem by se nesnažili ty druhé strkat do něčeho, co pro ně není. Teď, když to převedu třeba na tu situaci, která se teď odehrává, tak lidé, kteří mají právě tu nižší úroveň vědomí, tak si myslí, že jejich svět je potřeba ochránit na úkor všeho ostatního a všech ostatních. Ale nechápou, že my jsme tak hluboce provázaní, že cokoliv negativního uděláme proti někomu jinému, tak tím škodíme sami sobě. Jasně. Tady vlastně naším základem je kvantové pole. Je to vědomí. Je to vědomý prostor, který vytváří možnosti pro to, aby se odehrávaly další věci, aby se vysnil celý svět třeba. A my jsme jenom součástí prostě toho nekonečného kvantového pole. Je to, jako kdyby jsme si představili, že jsme součástí jednoho těla. My jsme jedna buňka v obrovském těle. A teď začneme bojovat s jinou buňkou v tom těle. No ale to tělo se začne cítit tím pádem špatně a nakonec se budu cítit i já špatně. Jo. A tato kauzalita, to právě jako lidem úplně uniká, no protože žijeme v tom materiálním světě, který si myslí, že musím vytvořit bezpečí a hojnost pro sebe na úkor kohokoliv jiného. To ostatní mě příliš nezajímá. A díky tomu se vytváří situace, které nutí ostatní k věcem, které třeba nechtějí,
cítějí se špatně, no ale ono to špatné prožívání je nakonec společné a nějak se to k tomu člověku, který vytváří ty situace, zase jiným způsobem vrátí. My nadarmo jsme jako nejnešťastnější společností na světě, v dějinách asi. Jo. My prostě máme hojnost neuvěřitelnou, takhle jsme se neměli nikdy, jak říká Václav Cílek, za poslední 1 milion let. A přesto jsme nesmírně nešťastní. Mám takový dojem, že podle statistik je asi 110 milionů lidí v Evropské unii, kteří užívají pravidelně psychofarmaka, protože se cítí špatně. Mm. A to už je známka toho, že prostě je nějaký velký problém. No ale když si uvědomíme, celá ta jako civilizace západní žije na úkor zase něčeho jiného, nějaké prožívání jiných společností, přírody, systémů, jo, a vrací se nám to třeba i tím, že špatně se cítíme nakonec. Jasné. Ja som aj pri poslednej relácii s Tondom Baudišom, tiež sme sa bavili na túto tému. Vy ste teraz použili výraz západná civilizácia. Ja som sa vymedzil, som povedal, že teda ja nemám pocit, že by som patril do tej západnej civilizácie. A naozaj to, čo ste teraz povedali, to sa tiahne s touto civilizáciou, žiaľ Bohu, aj keď nám bola dávaná za vzor, že západ, západ, západ. Ja mám pocit, že tam absolútne absentuje, aj keď teraz už to prešlo aj na nás, to duchovno, ktoré ako tak u nás bolo, ako tak, nehovorím, že bolo v nejakom veľmi, veľmi rozvinutom stave, ale to, čo sa teraz valí a kde sme sa my dostali, je úplne ako keby bolo potreté a tá materia je tak glorifikovaná, že ľudstvo speje tam, kde speje. Čiže jediný návrat do toho duchovna, a preto som aj spomínal toho majstra Maliaríka, ktorý toto duchovno teda veľmi, veľmi akcentuje. Ak môžem, veľmi krátky mail sme dostali od Vladimíra, ak sa nemýlim, tak sa podpísal. Dobrý deň, pozdravujem. Chcel by som sa opýtať hostia, čo si myslí o Jiří Vackovi a jeho knihe učebnice Atmi Vikari. Tam tiež nenašiel, neviem či on, nič praktické, iba teoretické, ak ju čítal. Ďakujem. Jiřího Vacka znám jenom jako, že to právě učitel meditací. Neznám ho osobně a nečetl jsem nikdy žádnou jeho knihu, yes. Takže nemůžu v tomhle směru vůbec jako nic konkrétního říct. Dobře. Čiže posuneme se ďalej. Mě ještě by zajímalo toľko, že v tomto svete, ktorý momentálne žijeme, hej, a o ktorom, ja neviem, ja som na začiatku naznačil, že ja mám pocit a skoro istotu, ja vnútorne mám istotu, že ten svet speje k dobru. V konečnom dôsledku musí prekonať nejakú kataklizmu, cez ktorú sa musí dostať. Bude to bolestivý proces, ale ja vidím, že teda to, čo nás čaká do budúcna, že môže byť a záleží na nás, či budeme schopní si to vysnívať a teda to aj zrealizovať. Ako to vidíte vy? Ako vy vidíte budúcnosť tohto vývoj tejto a neviem, jak to nazvať, nenazvem ju apokalypsou, lebo zatiaľ to žiadna apokalypsa nie je. Je to nejaké nastavenie spoločnosti niekým za nejakým účelom a tá spoločnosť zareagovala tak, ako zareagovala. Čiže ako vy vidíte, ak ľudstvo nepochopí význam duchovna, kde sa dostane? No, musíme jako doufat, že se poučí lidstvo co nejdříve, protože jak na té osobní, tak na té společenské úrovni vždycky se poučíme teprve, když projdeme nějakou nepříjemnou zkušeností. Někdy ty zkušenosti můžou být jako jenom jako letmé, povrchní a nepříliš hluboké a přesto jsme schopni jako změnit svůj pohled na život a změnit i své chování. U té jako společnosti musíme doufat, že nebudeme muset jako dopadnout tvrdě na nějaké dno,
a že k tomu pochopení a změně jako dojde dřív, protože je to jak, jakýsi princip jako historický, že vždycky tady byly doby rozmachu a volnosti a pak přišlo nějaké temno, kdy byly ekonomické krize, války a podobně. A pak teprve lidi začali toužit po něčem lepším, takže se to zlepšilo. Takže já myslím, že jako určitě to pospěje k lepšímu. Otázka je jenom, jako kdy nás to přestane všechny bavit. Já si myslím, že po světě veľa lidí to už přestává bavit, len tam je stále ten moment, který mě na tom celom vadí, že chodia 100 000 ľudí, možno 1 000 000 ľudí vyjde a protestujú, ale stále je to protest proti niečomu. A to mne osobne to nekorešponduje s tým, čo sme sa bavili od začiatku, že teda keď nemáme jasnú predstavu, kde chceme ísť, tak protestujeme len proti. Teda protestujeme proti rúškam, protestujeme proti vakcinácii, protestujeme proti, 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 proti. A teraz úplne teoreticky poviem, tak zajtra to všetko odstrania, tak čo, všetko je dobre? Ako, ja si myslím, že chýba nám tá predstava, kde chceme ísť, čo chceme ísť, ako chceme konať, lebo inak sa vrátime tam, kde sme boli. No, ja si myslím, že lidem práve chybí nejaká jako vize v to, co by mohlo byť iného, než je teď. A to je možná jako na nás jim prostě dávat nějaký návrhy nebo říkat, co by mohlo být. Za mě je to tak, že my používáme svalový test. My můžeme změřit úroveň vědomí člověka a pokud ten člověk má nízkou úroveň vědomí, tak by neměl v politice co dělat třeba. Jo, protože on je ten, kdo mě zastupuje. Takže jako já to vidím tak, že nemůžu se spolehnout na někoho, kdo má nízkou úroveň vědomí, protože tam nejde o to, že by nebyl inteligentní. Naopak, jako lidé s velmi vysokou úrovní, s velmi vysokou inteligencí, ale s velmi nízkou úrovní vědomí natropili v historii ty nejhorší jako věci, které jako měly fatální důsledek pro miliony lidí. A u toho bychom se možná třeba mohli odrazit. Jo, nějaká no. Takováhle vize. To, co jste teda, no. Nebo uvědomit si, že můžeme jít ke kořenům. Jo? To, co bylo dřív, byly vždycky společenství, které byly malé a kde se všichni znali. Tam je vlastně ta síla. Já přece komunita. Budu jako svého zástupce volit někoho, koho vůbec neznám, ale radši si zvolím někoho, koho znám a on bude spravovat tu moji obec. A stát by měl být třeba jenom jakýmsi orgánem, který ty obce všechny zastřešuje vůči všem ostatním. Presne, presne, presne. Pán Vojašek, my určite budeme, ak budete mať chuť spolupracovať, lebo to, čo ste teraz povedali, mne to poprepájalo to, čo som na začiatku som spomínal, tú demokraciu a kopné právo, ako vám to trošku zarezonovalo. Neviem, do akej miery to kopné právo poznáte alebo nepoznáte, nie je to podstatné, ale tam je spôsob výberu tých ľudí do správovania vecí verejných za určitých podmienok, to znamená, tam bola podmienka, že to musel byť vekovo nejaký človek, musel mať rodinu, musel mať autoritu a tak ďalej a tak ďalej. Ale teraz vy ste mi k tomu pridali ešte jednu vec a to je ten svalový test. To by bola skvelá kombinácia a to, o tom sa určite budeme chcieť baviť aj osobne. Vy by ste si vedeli predstaviť, lebo vy ste to viac menej naznačili, že ľudia, ktorí by mali ísť do, nebudem hovoriť do politiky, lebo to je vulgárny výraz, ale do spravovania vecí verejných, že by mohli sa podrobiť takémuto svalovému testu? Ja myslím, že áno, pretože my máme z historie ty příklady toho, kdy ti politici, ti zástupci byli na vysoké úrovni vědomí a ten stát jako skvétal. Když se jenom podíváme zpátky do naší historie, tak Karel IV., král český, markrabě moravský, císař římský, přišel do Čech
v době, kdy Čechy byly naprosto ekonomicky a morálně zničeným státem a během jeho vlády, která nebyla příliš dlouhá, jo, já nevím, jestli vlád okolo 40 let jenom, tak dostal Čechy na úroveň tehdejšího západního světa. A to jenom vypadá to jako zázrak, ale my jsme právě měřili úroveň vědomí Karla IV. A jeho úroveň vědomí byla 530 bodů. Což je jako... Moment. Teraz jsem se zakopal. Vy jste merali úroveň vědomia? Ano. Svalovým testem, no protože je to jenom informace. On zanechal informaci v kvantovém poli a my se k té informaci můžeme dostat svalovým testem. Jasné. Mm-hmm. Jo. Tomáš Garrigue Masaryk, náš první společný prezident, tak ten byl také na velmi vysoké úrovni vědomí. Ten měl 460 bodů. Jo, a zase ten stát prostě vybudoval a ty lidi okolo něj měli taky vysokou úroveň vědomí, takže oni jako tou silou té energie společný ten stát vybudovali. A samozřejmě jako když potom jako se když budeme to stahovat až k té současnosti, tak je jasný, že ty lidi, kteří tam jsou teď jako takovýhle úrovně nedosahují a proto prostě to jde tím směrem, kterým to jde. No. Jasné. Takže bych se dokázal představit, že bychom prostě testovali, kdo má jakou úroveň vědomí a to by byla jakási stupenka do těch vysokých funkcí. Jasné, to znamená, že no, hovorím, mě to velmi, velmi rezonuje s tím, co my hledáme a toto je velmi, velmi zajímavá věc. Dobré, máme tu ještě jeden krátký mail od Paľa, který se pýta, dobrý večer, akými krokmi teraz sa vieme približiť morálnemu spravovaniu spoločnosti v budúcnosti? Ako postupovať? Čo robiť? Možno sme to trošku naznačili. Ešte ak viete to k tomu odpovedať? No, možná bych tak jako apeloval na všechny obecně, na všechny lidi obecně, nejen na posluchače, že musíme se sebou něco dělat. Jo, Pokud sami se sebou nebudeme něco dělat, to znamená, nebudeme umět pracovat se svým podvědomím, nebudeme umět se zbavovat svých různých jako nastavení, které se nám ukazují třeba každý den v různým prožívání, tak nebudeme schopní zvýšit jakoby úroveň té společnosti celkově. Jo, nechávat to jenom na rozumu nestačí. Náš rozum je příliš malej pán, on jako nám dá jako spoustu možností, ale ty možnosti jsou zase na základě prožívání té úrovně vědomí, na které jsem. Takže já bych to viděl tak, že jestliže chceme do budoucna začít měnit společnost a to výrazně, tak bohužel prostě s tím budeme muset každý něco sám dělat. A nemusíme jít do té politiky, jo? Spíš jde o to, jako mít tu odpovědnost za svůj osobní život. Ale to je koresponduje s tím, co jste hovorili aj počas relácie, že to znamená pracovat na sebe v tom duchu, že zvyšovat svoje vědomí, to znamená, teraz pojem v úvodzovkách, zvyšovat si ten bodový základ a potom týmto vplývat na svoje okolie a ťahat jich za sebou tým způsobem, že jich potěhnu hore, hej, k tomu vyššímu. Ale jako musíme se taky jako uvědomit, že s vyšší úrovní vědomí mizejí nejrůznější negativní jevy ve společnosti. Je méně konfliktů, je méně válek, je víc prosperity. Jo? Tohle to vlastně všechno jako spolu souvisí. Mm-hmm. Takže jako zodpovědnost není prostě na těch nad náma, ale je prostě na každém z nás, já si myslím. Súhlas, dobre. Celkom určite hovorím, že tomuto sa budeme venovať, lebo mne to dalo ako tento rozhovor. Ja tvrdím, že nič v živote sa nedieje náhodne, že náhoda neexistuje. A ja si myslím, že to, že sme sa dostali takto do kontaktu a že sme rozobrali tú vec takto, je pre mňa veľmi, veľmi, použijem výraz priateľa, inšpiratívne.
Ešte k tomu svalovému testu, vedeli by ste odporúčiť niektorý dokument, kde je nejak názorne metodicky spracovaný, alebo ako by sa ľudia k nemu vedeli prepracovať? Ja som ho videl v niektorých vašich dokumentoch, ako ste ho prevádzali, ale neurobili ste niečo také, ako zopakujeme, metodiku toho testu? Metodiku toho testu, ja to mám jenom ako súčasť toho tých seminářů kvantové opravy. Jo, že, protože tam je potřeba to vysvětlit a naučit to ty lidi, takže tam to je součást a tam se to můžou dozvědět. Bližší informace se určitě dozvědí na mých stránkách mirekvojáček.cz. Mm-hmm. Ale jinak jsem, myslím, žádný dokument, který by to nějak jako rozpracovával, nenašel. Nedostali ste ani nejakú inšpiráciu teraz, že by ste také niečo krátke urobili? No, práve na tom osobním kontaktu vždycky. Jasné. Dobre, pán Bojaček, bolo to veľmi zaujímavé rozprávanie s vami a mne to veľa dalo. Takže ja neviem ako našim poslucháčom, ale ja si myslím, že sa nepočujeme posledný krát, ak teda uznáte za vhodné, že toto je priestor, kde by ste povedali ešte niečo pre našich poslucháčov. A ja verím, že aj toto pomôže, že sa pohneme dopredu a že teda ľudia začnú pracovať na sebe, keď zistia, že teda sú spôsoby a metódy a metodiky a návody, ako teda na sebe pracovať. No, ja jenom bych možná takhle jako upozornil na to, že ten svět kolem nás můžeme pozorovat, uvědomovat si to jako hru, ale ne jako fatální hru, ale hru o tom, že se v ní můžeme stát poměrně jako významnými hráči. To je něco, co ľudia si ani v snách nechcú pripustiť, lebo prvá teda reakcia, keď niekomu poviete, že poďme to zmeniť, povedať, a čo my môžeme, však my sme, čo sme my? A ja tvrdím opak, ja hovorím, že my sme tí, ktorí to môžu zmeniť, nikto iný. Ako čakať, že niekto príde a to zmení vo váš prospech, je absolútne naivné. No my sme tí, kto tú hru hraje. A teď sa môžem rozhodnúť, že buď tú hru hrát nebudeme a bude hrát niekto za nás, anebo prostě na té šachovnici uděláme ten svůj tah a ovlivníme ty další tahy, které se budou hrát. Přesně. A to je to, co hovoríme aj my v těch našich reláciách, že začníme hrať tuto hru podle našich pravidel a nenechajme si vnútiť ich pravidla. To je celý princip. Ano. Dobre, takže ešte raz, pán Bojaček, veľmi pekne vám ďakujem. Verím, že ostaneme v kontakte. Máme nejaké prepojenie, takže vieme sa spojiť. A vďaka za dnešnú reláciu. Ja taky ďakujem a zdravím všechny posluchače z proslunieného Třeboňska. Príjemný zbyt.